Posloucháte Pusu od Múzy, pořad na M-rádiu a já tady dneska mám jako hosta dramaturgyni Kristýnu Čepkovou. Kristi, ty si vyprávěla o tom, jak jsi studovala na DAMU, jak vlastně kteří lidi tě ovlivnili, ale ty vlastně sama i pocházíš, nebo máš to v genech trošku i tenhle ten obor, jakoby, nebo obor ne, ale divadlo, protože... kdo to řekne? Řekni to si. Protože tvůj tatínek byl herec Petr Čepek. Je to tak. A maminka taky je... Maminka není původně jako z divadelního prostředí, ale byla velmi nadšeným divákem a myslím si, že v tom směru i tátové velmi dobrou partnerkou, protože ho podporovala, bavilo jí to samotnou spontánně. Uh-huh. Měla velmi kladný vztah k divadlu, ještě než ho potkala. A její sama hrála amatérsky za mladá a dokonce myslím, že napsala nějakou hru na střední škole. A, takže to tam, ten vztah tam je. A můj děda, vlastně její otec, taky byl vášnivý ochotnický herec a režisér. Takže tam to asi někde je. Takže to je z obou stran tam no, někde. No, vlastně je to z obou stran. Se to line. Tak to je super, protože tak to měla tím pádem maminka pochopení, protože to chce velký pochopení, je tátovým z vlastní zkušenosti. Tak to je super. A ty jsi vlastně nemohla asi na divadle potkat s tatínkem? No, ale... já jsem ho neviděla bohužel hrát nikdy naživo, ale několikrát jsme byli za ním v divadle, když zkoušeli, takže jsem tam lezla v zákulisí činoherního klubu, což jako mi tehdy připadalo úplně normální. Dneska mi to přijde vlastně to divadlo, kterého si velmi vážím, takže je to takový... Jako to jsem se chtěla zeptat, jestli už tenkrát tě to fascinovalo, to divadlo, tak to asi... Jo, ale asi potom úplně dětským způsobem, protože mě opravdu v té době bylo třeba 5 let, jo, takže... Mm-hmm. No a bral mě, že táta bohužel teda na sklonku života, ale začal učit na DAMU, na činoherním herectví, mm-hmm. spolu s Věrou Galatíkovou, což byla jeho výborná kamarádka a kolegyně. A vlastně on mě bral i čas od času mezi svý studenty, se kterýma dodnes se přátelím a oni jsou v několika pražských divadlech působí a jsou to výborní herci. Takže to jsem jenom tak chtěla vlastně zmínit, no, že za to si ho vážím. Myslím, že to byla věc, která ho velmi bavila. A hodně jsem na to potom myslela, když jsem tam sama začala studovat. No. To je vlastně hezký, že zůstala ta kontinuita nějak jakoby v té rodině a že, no, no. A že tak, jak jsi vykročila možná po 4 v těch 5 letech, když se tam někdy batulila, tak si tou cestou šla dál. Super, no co dalšího, třeba co Kristýnka chystá jako nové projekty, to se dozvíte už za malý moment. Teďka vám pouštím Bombastic.